Že tady si se to počkej, možná sedí to všechno. Aha, tak to se nevidím. Tak to si všechno všechno tady, sám vyjde to. Jo, my sám vyjdem. A nebo se nečím, že hele, když tak se buďte radši mám to jedno. To mě zajímá, když to odpovědí. Ty vole, proti němu měl jít zmínit. Ale ty němu měl jít. Thank you.
Thank you.
Thank you.
takhle 4 vole. Yeah, I'm gonna